Tak, zdravím vás z dalšího videa. Nacházíme se někde mezi Rýmařovem a Šumperkem a dneska máme namířeno na Červenohorské sedlo. Ano, ano, oblíbená silnice všech motorkářů v České republice. Tak to ještě i má samozřejmě. Zajezdíme si, mám foťák, takže uděláme i pár fotek a užijeme si zkrátka dnešní krásný den. Helmu bych si mohl zapnout. Doufám, že nebude moc policajtů, když včera byl ten speed maraton. Tak jsem slyšel, že na sedle byly 3 hlídky. Tak doufám, že dneska to bude o něco lepší. Respektive doufám, že to nebude nikdo. A ten má čerstvý řidičák. To se pozná. Je se chvilku fotit. Tak, pouze odfocení a jdeme se taky projet. We'll be right back.
rád, že jsem využil příležitosti zpět ven, že počasí opravdu vyšlo. Jinak děkuji za sledování. V popisku videa máte odkazy na Instagram a na můj design také, který teďka nově dělám. Tam mají kolekce speciálně pro české jezdce, české motorkáře. Takže vrkněte tam, třeba se vám něco zalíbí.